žijem vrchol techniky. Moje portfolio je takřka široké. Vždycky na příjemný ten battle. Protože jsem ve svém žimlu. Místo, aby to trochu, místo, aby jsi exit stáru, aby to řekl, on se sklidnil. To je pár, ten se jdeme na 7K. Velká hromadina, velká nehoda, jak ujeli vagony z Radimova. Kde stojíme? Ano, stojíme zde. Odjezd je od 0812. Ano. Thank you.
vole, je už... Že? Jo, pane, zdravím ještě jednou otoráčení Vlašek. Zkoušel jsem na tom prvním levém volat a nic. Asi to nefunguje, to bych se načekal. No, první ročník. Na druhém. A, ah, jo, pardon. Celní kontrola. Ano. A kde máte tepu chladnu?
Hlavně nikomu nedávit čas. No? Držák na to. Držák na kameru. Dělal jste mi hroznou radost. Ruku dáme ven a jedu, jo? Nějaká paní, neznámý osobně, mám tu bez zrovna. Podám tu stranu. Právě. Thank you.
Tak řekněte i nám basničku. Tak na silný
to bylo moc pěkné. Tak to já vám dám nějakou odměnu, vemte si odměnu, vemte si pevník. A poděkujeme všechny andělovi, anděli děkujeme. Máte ještě vám dám jabko. Ať jste zdravé, ať nemáte kazy na zubech, protože to by vás vzal čert do pekla. Kdybyste měli kazy na zubech, vemte si jablíčko. To je krásné, poděkujeme. Prosím. Mikuláš. Jo, jo. Já Mikuláš taky. Tak, jdeme. Tam ten v té čepici. No. A tam máš ten v čepici, že zloženka. No, zkuste jenom tady. Dobrý den, pozoríme. Dobrý den, pane Mikuláši. Jsem na to úplně zapomněl, jak jsem tady měl, tak prostě trafu kontrolování. A děkujeme za dárečky. Děkujeme za dárečky. Prohodné děti jsou dárečky velice. Ano, děkujeme. Už budeme usedít. No. Zas žádné jíčino. Takže pytel stále prázdný, jo? On, když se najde nějaký zlobivec, no, tak se bojí, řekne básničku a já ho zjít nemůžu, jasně, no? Jasně, jasně. Ale já bych tady ještě tím zvoncem pořádně zatřepal. No já si myslím, že to ještě není konec. Jasně. Nikoho si odnesu. Jo. Děkujeme, pane Čerte. Děkujeme. Není prachy, ale
A Pepiček starý z Polska poprvé se ztratil a vydal milky, protože se narodil Ježíše a měl pravdu z Kristovou energii.